Zdravím vás, za mikrofonem je Xever a já vás vítám u 75. dílu ze série Xever hraje Minecraft. Ty kráso, 75, to jsem vůbec nečekal, teďka jsem koukal na svý starší díly, jelikož ten sem díl bude takový spíš technický a to, jak si znova načíst Nether. A asi to nemá cenu prodlužovat, spíš co jsem koukal na ten návod, tak jsem to strašně okecával a než jsem se dostal k játru pudla. Takže prosím vás, věc, co chcete aktualizovat, jo, já jsem teďka blbě. Dojdete si prostě to, co chcete zachovat. Já chci všechno smazat a jenom zachovat pár věcí. Což to je trošku jednodušší, ale je to trošku jiný proces. Takže já si teďka dojdu do endu, do nedru, který chci zachovat. Tak já doufám, že tady není ghast. Není tady ghast. Tak je to super. A mně se jedná o dvě věci. Já chci zachovat gold farmu. A chci zachovat Nether Fortressku. To jsou dvě věci, co chci zachovat a zbytek chci, aby se načetlo znova. Ne. Krásno, byl kousek. No kousíček, mě to chce zabít. Můžu jíst, když plhám? Super. Takže já vyšplhám nahoru, snad mě nic nesejme za tu cestu a pak vám to nahoře vysvětlím. Tak, jsme nahoře. A teďka bude důležitý se dostat k těm ostatním, já jsem si nevzal určitě raketky. Takže že ne, prosím, že tady někde mám. Prosím, že jsem si je vzal s sebou, aspoň nějakým způsobem. Ty krásy, ty nový piglení fakt jako vydávají hrozný zvuky. Ne, já jsem z toho ty raketky vytáhnul. Jo, já jsem šikovnej. A papír a gunpowder. Ani jedna z těch věcí tu není. OK. Čemu já ty shulker boxy mám, tyjo, když v nich nic nemám? A v redstone to 100% nebude, že jo? Ne. No nic, takže to jsme trošku nevyřešili. Co to je? Obsidian. Prázdný. Takže já budu muset si dodělat taky ty KPZky, nebo jak to nazvat. Rozhodně by se mi teďka hodil nějaký přístupový prostor. Klidně jako hlínu. Tak, aby jsme to teda zkrátili. Co budeme potřebovat? Když se kouknete vlevo, tak ty informace jsou rozdělené do takových třech odstavců. Takže nás teďka bude zajímat ten druhý odstavec, kde první řádek je osa X, Y a Z, to je to, kde se přesně nacházíte. Pak jsou bloky, což je myslím, že označení, jako na kterém bloku stojíte. Takže všechno tady tohle jsou ty půlbloky a když vlezu na truhlu, tak jsem na jiném bloku. Nebo to je vejška toho bloku, to je asi vejška bloku. Dobrý, to taky neřešme. Nás bude zajímat řádek 3 a to je chunk. A to je jako v který pozici se nacházím a v kterém chunku. Takže mi se jedná o to zatím in. A to je 1, 15 a minus 3. Jo, a to je výchozí chunk, který já teďka budu řešit. Takže já se ho tady rovnou jako napíšu, že chci 1, 15, minus 2. A to je chunk, který já budu hledat. A půjdeme se to odměřit. Zase si tady už papír a tušku a jdeme teda na to. Ještě teda F3 a G si zapneme chunky, jo. Takže já to mám teda 1.15 minus 2 a 1.15 minus 3. A tady to se mi bude trošku teda iritovat, že mi tady budou ořvát, takže malinko stlumíme. Tak a jdeme na to teda. Tady už se na tom jsou bohužel můžou spawnout. Takže tohle to už je 2. Takže 2, 15, minus 3 a 2, že jo, předpokládám. Jo, tak minus 2, jo. Tak, takže dojdu až tady na konec. Já jsem myslel, že tu je sklo. Jo, je tu sklo, fuj. Už jsem se zarazil. Ono ještě možná to bude na tý vejšku, nebo jestli ta 15 není vejška. Ještě pak otestujeme. Takže dobře, tady jsem.
4, 15 minus 3. Tady jsem. 1. Jo. Minus 4, minus 5 je jasný. A 1 je jasný, takhle. Takže 1, 15, minus 5. 0. 0, 15, minus 5. A tady to sobě pak co? Minus 1, jasný. Minus 1 a je to úplně na hranici. Doufám, že nic vejš není, takže minus 1. 15 minus 3. To je takový ten nejzazší. A tady já jsem se zase, ale jako, že tam není sklo. Oh. A tady jsme 1, 15, 0. Takže 0 je taková nejvíc, co potřebuji. Dobré, tak běžím zpátky a ještě zachováme Nether Fortress, to uděláme stejným způsobem. O, tam polína. Takže tady nic zlýho nahoře není. Nechte mě bejt. Minus 10, minus 10, to sedí. Minus 10, minus 11. A tady tam se nejzaší je minus 9, minus 11. Takže minus 10, minus 11, minus 9, minus 9. Byl to minus 9, minus 9. Tady mi hned trefí, že jo. 10, au, au, au. Já uhořím, jo, a to byl Wither mě trefil. Já jsem fakt hloupý, já teďka nevím. Haha. Mohl bych se podívat ze záznamu, ale to bych nebyl já. Takže prosím tě, tady je co? Minus 10, minus 10. Vidr, vidr. Neschoď mě dolů. A tady tohle je prosím tě minus 9, minus 11. OK. Takže minus 9, minus 11. Dobrý. Tak, to by bylo. To se můžeme teda jako vrátit. A jdem to dělat v té záloze. A já jsem si nevšimnul, že nenahrávám, ty bláho. Já totiž jsem měl zamknutou obrazovku v OBSku, aby nebyla vidět ta bílá lišta v Minecraftu, tak jsem se neuvědomil, že nevidíte průzkumníka. Takže já tady už jsem to udělal, tak to ještě smažem a ukážeme si to znova. Takže ano, chci to smazat. Veme. Dobrý. Já si vemu teda, kde hraju, a to je tohonsto. A normálně na tvrdku to skopíruju. Tím se mi vytvoří kopie, já to nechci pojmenovat jako kopie. Ale chci to mít jako originál, s tím ale, že to bude 1.16. Bum. Teď si to takhle otevřu. Tady je klasický region, to je normální svět. Dim 1, to je endovej svět, poznáte to, když se kliknete na data, tak tady vidíte Raids End. A nás bude teďka zajímat Dim minus 1, takže v datech zjistíme, že to je Nether. A jedná se nám o tyhle regiony. Je jich tady kompletně docela dost, teďka už zase nevím, v kterých se mám orientovat. Ale potřebujeme nějak otevřít a k tomu slouží ten program NTB. NBT Explorer, kde si najdete ten svůj svět, který chcete, což u mě je to 1.16 originál, minus jednička a region, jo, jsou tady všechny. A teďka už si můžu i otevřít ten sty a pak už si můžu hrát s těma čankama. Tak, jak ty čanky najít?
Když si vezmeme třeba 0,0, tak tam bude 32x32 záznamů, nebo nevím, jestli 32x32, neberte mi doslova, ale prostě jakoby jak je Minecraft udělaný na těch 64 a tak jako různě, tak takhle to tady funguje taky. A když si najdeme 0,0, tak to začíná 0,0, 0,1, 0,2 až 0,31, protože 0 a 32 záznamů, až 31 a pak to začíná 2 a jede zase dál. A tím svým stylem to funguje. Takže víceméně, my si tady najdeme, nemlaď toto mikrofonu, najdeme, co tady potřebuju. Mám tady tři položky, co potřebuju teda udělat. Potřebuju gold farmu, tu mám minus 1 až minus 5, nebo teda minus 1 minus 5 až bloky 4 0. Což pro mě znamená, že to bude ve dvou nebo ve třech nějakých složkách. Je to pro mě docela naprd na dohledání, ale to půjde. A pak potřebuji minus 10, minus 11 až minus 9, minus 9. Takže víceméně tohle nepotřebuji řešit, to nepotřebuji řešit, to nepotřebuji řešit. Tohle nepotřebuji, to nepotřebuju. Já bych začal, já si vždycky pak nechám otevřený. Já vím, že potřebuji minus 1, minus 1, to je tady. A minus 1, 0. Tak. Nejvyšší číslo teďka, nebo to, co budu potřebovat, je minus 10. Takže označím si první a až dolů. A už se mi to nechce komentovat, už to komentuju fakt po druhý a ono to je docela náročný. Tak, minus 10. Minus 10 až 0. Vlastně nepotřebuji, protože já to potřebuji do minusu. Takže to musíme mi naprt. My jsme minus... Minus 1, 0, že jo, předpokládám. Ej, takže já tady budu potřebovat ti co? Takže to druhý nejnižší a to je minus jednička. Minus 1 až 0. A to je vlastně všechno, co z toho tady potřebuju. O, to bolí. Proč to musí být takhle složitý? Až minus 5, já jsem blbej. Jo, ale až minus 5, to jsou plusový. Tak nic, takže tohle to nepotřebujeme. A tohle to všechno taky nepotřebujeme do plusu. Nejdeme nikde v těch druhých číslech. Takže takhle to hezky celý smažeme. Ty trojky vlastně teoreticky fakt můžu asi smazat si rovnou. Trojky nepotřebujeme. Dvojky taky podle mě ne. A ne, to si smažeme fakt asi až potom, až to všechno si projdeme. Takže. Možná bych si měl napsat ty kombinace, co potřebuju. Abych to měl, abych se v tom trošku zorientoval. Takže já potřebuju minus 1, minus 5, minus 1, minus 4. To si myslím, že bude asi v pohodě až do minus 1, minus 1. Pak budu potřebovat minus 1, 0. To nemám. Tak. Pak další bude 0 až minus minus 5 až minus až 0 minus 1. Pak bude 0 0. A pak to bude 1 minus 5 až 1 minus 1. Pak to bude 1 až 0. Nebo ne, tady to může být až 4, jasně. Tady až 4 a tady to bude 1 0, 2 0, 3 0, 4 0. 0 0 a minus 1 0. A minus 1 0 už máme. To je takový to jedno zvláštní. To s tou minusovou nulou. Tak. A radši jsem si to rozepsal, takže člověk se v tom snadno uklikne. Tady. Jedeme dál teda, takže já jsem říkal, že nejnižší číslo máme minus 10 na prvním. Takže tady jedeme minus 10. Minus 10, minus 11, takže až podsaď to smažu a nechám si minus 10 až minus 11. Ukážeme si to teďka na těch blazích, ten prostor. Takže jsem říkal, že to mám minus 10,
minus 11 až minus 9, minus 9. Což znamená, že to chci do minus 9. A pak zbytek můžu smazat až do 9, kde to zase chci do 11. A pak do 9. A smazat to můžeme až k minus 1. Minus 1 je až tady. Minus 1, minus 5 potřebuji zde. Jo, a tady jak jsem říkal, minus 10, minus 11, až minus 9, minus 9, jo, takže to mám minus 10, minus 11, minus 10, minus 10, minus 10, minus 9. Minus 9, 11, minus 9, 10, minus 9, 9. A tohle v těch prostorách je Blaze Farma. Tak si to můžeme teda počkatnout, že tohle to máme, to je hotovo. A máme minus 1, teda minus 1, minus 5 až minus 1, minus 1. Tohle taky máme. Výborně. Pak tady máme co? Minus 1, 0. Jo, to už máme. A minus 1, 1. To podle mě vůbec nepotřebujeme. Jo, a 1 dokonce, takže to vůbec. To je pro mě zbytečnost. Tohle nechce, tohle co jsme chtěli, ty upravený. 0 a minus 1, to by možná mohlo být zajímavý. Já potřebuji 0 až minus 5. Takže 0 až minus 5. Takže minus 5 až minus 1, jasný. A jednička. 3 až minus 5. A 4 až minus 5. A víc toho nepotřebujeme v těch plusových. Tyjo, to je dlouhý, jak tady jdem před výplatou, tak až dolů odbouchnout, což znamená, že tohle to taky máme. Takže teďka budeme potřebovat 0,0 a do plusu nám to nejde. A 1,0, jasný. Takže 0,0 až 1,0. 1,0 až 2,0. Až 3,0. Až 4,0. A zbytek je úplně zbytečný. Tak to dáme mazat. Což znamená, že 1,0 až 4,0 máme, 0,0 taky máme. A to je vlastně všechno, co jsme potřebovali. Takže jako raz, dva, tři, čtyři. Čtyři soubory jsme si upravovali. Minus 1,0, jo, jasný. A pak byla 0,0. Což pro mě znamená, že já potřebuji zachovat čtyři soubory. A ty se jmenují. Takhle to totiž nesmažu, že jo. Tady já to nesmažu celý. Takže já potřebuji zachovat tohle. 0,0. Nebo já si nejprve napíšu tady na papíru, ono to bude jednodušší. Takže já potřebuji zachovat minus 1, minus 1, minus 1, 0, 0, minus 1. A ještě jeden byl, ne? A 0,0. Tenhle jste 4. Takže tohle to může jít pryč. 0 až minus 1, tohle to může jít všechno pryč. Tohle taky může jít pryč, to je 1, 1. Raz, 2, 3. Minus 1, minus 1, minus 1, minus 0. 0, minus 1, 0, 0. Takže tohle to všechno může jít pryč. Něco se mu nelíbí, přeskočit. A 1 minus to taky pryč. Výborně, ten si máme rozpracovaný. Nesmíme zapomenout uložit, jinak by se nám to celý pokazil. Teď je to uložený a víceméně připravený. Zapneme Minecraft a otestujeme to.
hrát hru. My jsme si udělali tu zálohu, tak nezapomenout, že musíme hrát v té záloze, což bude teďka pro nás nová hra. Tak, rozklikneme to, v OBSku už to zase můžeme zaremovat. Ať to vypadá líp. Hra jednou hráče. 1.16 originál, tady je název jakoby té složky. A jdeme hrát. Čteme svět. A mě to rovnou hodilo do toho, jak jsem to testoval. No a jak vidíte, už sám tady načítají novičanky, protože ty byly vymazaný, tak se nově generujou. A úplně nejsem teda chytře danej. Ale tak, nevadí. Je, ale jak vidíte, tak máme tady zachovaný tyhle ty dva blaze. Jinak tady máme už nově vygenerovaný struktury a vypadá to krásně. Jinak koukám, že spawnery teda fungujou, což je taky fajn. A teďka se nám teda musíme dostat domů. Já samozřejmě, že rakety nemám. Prosím, mám tady rakety. Ne, já už jsem myslel, že na to i dokonce koukal, že tady já prostě rakety nemám. A tady asi z knížek už papír neudělám a papír tady taky nemám. Tak teďka bude sranda se dostat domů. O, co to díla tady? Tak, kuk. Jsme na světě. No a tamhle už vidím i naše staré portály. Paráda. Teďka byl by nespadnout. Jo, je tady takový zvláštní předěl. To hold bohužel se s tím nedá nic dělat. To je kvůli té gold farmě, co jsme tam nahoře jako udělali. Takže tady býval... Tyjo, popsal jsme nepřišli naštěstí. Tady tím směrem býval, že jo, ten portál do vesnice. To všechno budeme muset vygenerovat znova, to nevím, jestli to budeme dělat na video, anebo jestli to uděláme v rámci streamu. Ale každopádně teda jako, to všechno funguje. Koukneme se, jestli máme funkční gold farmu, jestli jsme nezapomněli na nějaký blok. To by bylo jinak jako docela průser. Takže já vylezu nahoru. Tak, už se blížíme a jak to vypadá, tak je tam kolo celý, pokud se něco neschovává tady za žebříkem, což vypadá, že ne. Takže to vypadá, že to jsme zachránili. Že máme teda zaktualizovaný nether a můžeme si dělat nether metro. Tak pojď. Dolů to půjde rychlejc. Nahoru budeme muset vymyslet nějaký redstoneový výtah. Jo, vypadá sklo. Jo, vypadá to, že jsme to všechno chytli pěkně. Takže paráda. Jinak tady mi to píše jaký biom. Netherbase, jo. Tak. Šup dolů. Jasně, tady se ještě moc opírám. Piky. Takže tady je Nether Waste. Teď tady nějak toho moc není. Tady je zachovaný ještě původní. Mi připadá jako velký radius. Že by ta Netherfort... Že by to bylo až sem. Jede, že jo, to by asi odpovídalo. Tady to pak končí. No. Třeba tady to napojení vypadá docela i přirozeně pěkně.
Takže tady je to fajný. Tamhle už taky relativně, no a tady rovnou začíná ten... No vlastně, to je to docela daleko. Nejdeš po mě, že ne. A tady... Je to potom, jo. Au. Nech mě bejt. Nech mě bejt, já jdu domů. Ještě mám jako doma, jo. O tom z tebe radost teda. A co ty tady děláš? Můžeš mi říct, co ty tady děláš? Ty sem nepatříš. No, každopádně Nether je hodně teďka zajímavé místo, do kterého se bude muset pouštět častějc a častějc. Tyjo, co tady děláte všichni takhle? Jo, já nemám stejně zbraň. To je jedno, nebudeme teďka řešit. Já si tu uklidit, zaktualizovali jsme si to, udělali jsme si to. Uvidíme, jak ten díl bude nakonec dlouhej. Jelikož jsem ho točil na třikrát, tak jako já jsem na něm strávil přes 2 hodiny určitě. Tak doufám, že video nebude jenom 10-minutový, ale i když, tak aspoň to bude dobrý návod. Tak jo lidi, já doufám, že se vám to video jakoby pomohlo těm, co chtějí aktualizovat Nether. A pokud jo, tak mi to určitě napište do komentářů, kdo jste to použil. Nebo kdybyste potřebovali s něčím poradit, určitě napište, zkusíme nějak vám pomoct. Případně přes Discord dokážeme něco domluvit, udělat sdílenou plochu. Tak jo lidi, mějte se pěkně a u dalších videí zatím čau.